Právě odjelo asi zhruba 30 seniorů vláčkem do Hradeckých lesů a je to jeden z 6 projektů výletu, který realizujeme ve spolupráci s magistrátem, a to sice je to za první místo v rámci soutěže Ministerstva práce a sociálních věcí Obec přátelská rodině a seniorům. A to je taková dílčí aktivita. Máme tam výlet do Kuksu, máme tam výlet do Broumova, už jsme byli na farmě Venet. A toto je druhá výprava do Hradeckých lesů, takže celkem už to absolvovalo zhruba asi na 60 seniorů a seniorek. A je to zejména určeno taky pro ty, kteří se tam jako normálně nepodívají. To je takový výlet jako do Hradeckých lesů na Hradiště a takovou největší atrakci asi bude předvádění při tam Panejmen, což je sokolník, a bude tam předvádět drezuru dravců.